Tak čau, to je tady ke Michal, vítám vás u tohle krátkého speciálního videa a je to zase, jak jste si se poznali s názvou pozvánka na další livestream. Ten livestream bude probíhat příští neděli, což znamená za týden 3. června od 20 hodin večer, takže od 8. Tak jo, no dneska máme teda neděli 27. května, teďka je 6:45 večer, no na večer, takže za nějaký týden a 2 hodiny zhruba, tak jo, no čili já doufám, že tam dorazíte, zkusím zase po dlouhý době zahrát na streamu minihry, pravděpodobně budu hrát Hide and Seek, uvidím ještě jestli něco dalšího, livestream z miniher nebyl už hodně dlouho, takže já doufám, že se vám to bude líbit, doufám, že dorazíte, máte teď tak možnost si zahrát i se mnou, budu tam, takže budete se moct zahrát i se mnou, pravděpodobně budu hrát na nějakým serveru, kde kam můžou i Vares, to uvidím ještě, kde přesně budu hrát, tak jo, no čili ještě jednou připomínám, příští neděli 3. června od 20:00 bude stream z miniher, odkaz na ten stream najdete tady dole v popisku tohohle videa, tak jo, no a to tady bude pro tuto chvíli všechno a budu se na vás těšit na live streamu, tak jo, čili zatím, čau.